Ahoj lidi, tak vás vidím u další části Rebelky. Já už ani nikdy nevím, kde jsme byli, nebo co jsme dělali, ale to je jedno. Tak půjdeme dál, kam máme jít, já ani nevím, já už ani nevím, jak se to vládá. To je taky dobrý. To není dobrý. Jsem? Asi jo, já nevím. Já jsem to nehrála, ani nepamatuju. Ne, jo, no. Nadidadidam. Dělej, načítej se. Nemám to celý den, ani noc. Dělej. Za každou dokončenou úroveň si zpřístupníš jeden z grafických návrhů, které si pak můžeš... Dík! Že jsem si to mohla přečíst. Jak se skáče? Aha, nesnáším v této hře to skákání. To už je jistě asi známo, že ano. Ale... Jeskyně jsou obrovské. Dobrodružství. Fuck? Tak já nesnáším to skákání. Ne, jděte do háje. Jak se to mění? Tečkem? Ne. Xkem? Ne. Večkem, ne, uhni. Help. I. Aha, kuličkem. Nemůžeš chodit po vodě, jdi někam, fuj. Tak tam nedošáhnu. Ale to se měnilo i nějak takhle. Aha, Fkem. Ježišimarian, když já se zase do toho dostanu, to bude půlnoc. Prachy ke mně! Akcio! Dělej. Ne, kluci, já tu nejsem, tahněte pryč. Ne, vedle, Ne, ale že by se skupla? Jo, ale nechal se to do sebe napalit, tak dobrý. Aká vážná hudba, se mi nelíbí. Ne, do vody! No hlavně, že tam stojíš jak Ivanhoe. Vodička, pojď sem, pojď sem, jdeme skačit do vody, ne, pojď, pojď, pojď. A teď se můžeš chytit? Já si za mě srandu? Tu hru nesnáším, už jsem to řekla. No a teď se nemůžeš chytit? No comment. Nani na, trháme Pavel. Ale nevím, jaký to má účel, jak chci zabít jen toho medvěda. To nemůžu dát toho medvěda rovnou a bylo by ptáka. Kam jsi zdrhla ta bludička? Je ta se asi utopila. Chudák malá. Život tak krátký. Nemůžu hrát jenom za ty medvědy. Nechci skákat. A kdyby ta kamera aspoň byla, se dala otáčet. Kdyby ta kamera se dala aspoň otáčet, že ano? Nechat se nasolit do sebe, že jo? Kam to střílíš? Špatně! Ježiši Maria. Ne, ona se to dělej! Ty klávesnice, já se snad pořídím gamepad. Není mi moc dobře. Měla bych najít léčivý lektva. Ne, fakt. Tak, ale jako... Tohleto skákání mě fakt už začíná vytáčet. Já si na tuhletu hru pořídím gamepad a bude to. Když to ta... Ale... Ani ta kamera se nedá ani otočit. Bych viděla aspoň jak. Dá se nějak ta kamera otočit? Nedá.
Napíšu na vydavatele hry. Máte blbou hru, nedá se otáčet kamera. Jak tam skočit? Nebo kam mám skočit, spíš zaberečeno. Tak. Hej, just ne. Když tam... To je krátkej skok. Krátkej. Dvojitej. Jestli já tuhle tu hru někdy dohraju. Tak to CDčko dám do zaprášený místnosti. Jak tam mám skočit? Co mám dělat? Děláte si ze mě srandu? Nikde nebylo napsáno, že se tohle hra skládá z 99% skákání, který nejde ani pořádně ovládat. Jestli máte někdo recenze? Napsat. Tohle to je nějaký divný. Jo, hlavně, že mám zlaťáky, ale za chvíli chcípnu. Neboli pojdu! Snad mi neprasknou kapsy. O, ty máš starosti. Ty bych chtěla mít taky. Já mám tady starost, aby ty si neskakala do vody a... Ty máš starosti s kapsama. Procvičuju meč. Ne, táhni! A hned jsem tuhá, to je taky dobrý. Jej! Já jsem profík. Já jsem profík ve hraní. Já dokážu všechno. Co to je za kruhy? Bomby na vás! Vedle. Nebudeme to ani zkoušet. Ne. Má noční můra. V této hře skákat. A teď se nedá ani pořádně otočit ta kamera nic? Skočíš... Myslíš si, že skáčíš dobře, skočíš blbě. Myslíš si, že skočíš blbě, skočíš dobře. Neprodukovala tuhle tu hru taky náhodou EA, jen tak ze srandy. No, tak pokud by náhodou. Ne, co to je? Jděte někam. I nemám vás ráda, jděte někam. Lektvar. Další lektvar. No, dělám vás třísky, třísky. V lodičky, kde jste? Bacha, ono to hodně. No vás tady je jak nermark. Au, jehelníček ze mě bude. Je lektvar, nabu. Co je tohleto? To blikající, co to je? Už si nepamatuju tlačítka, nemám klávesnici podle barev. Aha, sice nevím, co jsem udělala, to je jedno. Říkám, já jsem profík. Tak vstupíme do obchodu, pokud si to ještě pamatuju. Vylepšení. Mám, stejně to nepoužívám. Jo, nejdřív si lepšíme ty jedno normální. Přesně takový look jsem si vždycky přála.
nemůže. Může. Aby byla ta hra už u konce. Já vím, že nemám prachy. To, co mám hledat, nehledám, a to, co potřebuju, to ani nevím, kde je. Ježíš, já stejně nevím, jak se to používá, takže to je jedno. Je mi to jedno. Ne, prosím, ne, já tyhle ty pasáže nesnáším. No, tohle to naštěstí bylo dobrý. Ne, jak tam to? Money, money, money. Dneska tě money. Tady to dál nejde. Ne. Bude pát, tam kde je voda, tam není dobře. V tomhle tom případě ne. Nevidím, voda! Ale já fakt nevidím. Tvůj jediný problém? To je nějaký až moc lehký, to se mi nelíbí. Kde je háček? Tam se nedostanu. Kde je háček? To se mi nelíbí. Tady nějaký prase dole, mám tam jít? Nejdu. I když... I, nejdu. Stejně tam budu muset. Fajn. Jsou jako obří zuby. Ne. To nejsou zuby. To jsou stalagnity, nebo jak se tomu nadává. Ne. Co to je? Ježišmarja. Help. Ježek. Kamenej. Zůstaň. What the fuck? Co to je? No. No. Kdyby ta kamera aspoň co natočí do háje. No, takhle polovičku. Není mi moc dobře. No, mě taky ne, když to vidím. Měla bych najít léčivý lektvar. Kušuj. Jestli tuto tu hru někdo hraje, tak ví, jak trpím. Tam nebo tam? Jak tam si vyskočí, tam jsou prachy. Halo? No, je... Ty klávesnice už jsou tak vyžvejkaný, ach můj bože, já potřebuju. Nebo se vždycky před každým hraním budu muset rozstříhat nechty, no tak to zapomenu. Moje nechtíky! Co to je, opice? Co to je? Co bylo, opice? Moment. To je? What the fuck? Co si zač? To je fakt jak nějaká opice, ne? To není opice, co to je? To je nějaký kmen? Teď se hejbeš, co blbneš. Tak to teda nejako. Tebe už znám, ty jsi v pohodě. Jdi do háje, tak jdi! Meč je účinnější, než tohleto odpalím, protože to je kůz. Polovičku ztratila, tak co chceš, aby ti praskalo?
Je ten potvora malá hnusná, co mi krade prachy. Tak tvár můj. Že jde do háje, tohleto malý hnusný. Co řveš? Ježišmarja, co to je za pimpongáč? Ty! Co to je? To bylo moc rychlý na mě. Ty, ale, táhni. Takový prase, nebo co to bylo? No, díky. What the fuck? Co to? Takový prase, nebo... Ještě mi to krade peníze. No. Co jsem Mario, tyhle, nebo Sonic, aby mi tady vymláceli peníze z těla. Ještě tak jsem chudá. Neumějící skákající princezna. Ale proč si přepínám elementy? No, kdyby to bylo takhle, tak skáču perfektně. To se mi nelíbí, je to moc vysoko. No, to se mi tuplem nelíbí. Ještě, že u toho nemusím skákat já, to bych nedoskočila ani ten první pařez. No. Oni vůbec ty klávesy nereagujou. A to se teď nevymlouvám na klávesy, oni jsou fakt nějaký vyžvěkaný. Moc píšu. Doneste si zatím něco k jídlu, to bude na jojo. Skak. Tak tady jsme ani neskončili, si začíná mi svědět ucho. Svědí mi ucho. Co dostaneme? Další parátko? Vedle! Tohle mi bude slušet. Děláš si ze mě srandu? What the fuck? Já jí ještě extra dávám normální hadry. Jako bojovnice a oni mě nase... Nasáč... Nenas... Tyče a dělata! Nasáčkujou do bavlny šatu! Víte, jak mizerně se s tím bude padat? Víte, jak mizerně se s tím bude bojovat? Už jste někdy zběhali v šatech? Je to hodně nepříjemné. Nebo mi ty šaty poslouží jako para, když budu padat. Ježišmarja, proč to tam dávají? Teď jsem si mohla vybrat brnění, proč mi nasáčkovali takový hnusný šaty? Když jsem si na začátku mohla vybrat brnění... A skáču blbě, počka. Jak to? Tak. Nebo tak?
předtím jsem to skočila normálně. Čop, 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 čopi, čop. A můžete mi říct, proč to musím skákat znovu, když to tam je stejnak to? Why? I don't know. No, abych je schránila znova. To mi jako ty šaty zbavený dávají nějakou ochranu nebo co? Akorát to strašně glitchuje. No tak ty šaty jsou strašný. Mám paraplíčko na sobě. A tam doskočím jak? Aha, takhle. No, tam doskočím jak spadnu. Říkám, že to neposlouší ani jako padák. No, co to je tohle? Ne, tady tohle to je prostě úplně na dvě věci, tohle skákání. On to fakt slouží. No tak, ušla. Měla bych najít léčivý elektron. No, ten najdeme, až zase pojdeme. Se nějak sakra nastavit ta kamera. Nastavení. Vyber si ovladač. Jaký ovladač? What? Musel dročet, toto nepotřebuju. Nope. Žádná kamera. Jenom se spolíhat, že možná do paraglidujeme. Ne, ať to skáče. Zkusíme jedem. Ne. Zkusíme to s rozběhem. Mapaji! Aha. Bungee! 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 Co je? Neříkej, že už jsme pošli zase. Já to hru tak přímo miluju, až mi je z toho špatně. Ačkej, musí si změnit element. Ok, ty tady exploduješ. Imploduješ. Ježíši Maria, co máš zase schánit? Psychiatra na skákání, to budu za chvíli potřebovat já. Rozběh. Rozběh. Rozběh! Skoro. Ale skákat by to nebylo špatný, jako. Ježišmarja, mě trefí. Pokud mě netrefilo, tak mě trefí za chvíli! Čau, prase. Nebo co jsi? Ono se to rozbilo samo. Tak jo. Pokud budou všichni ochotní to takhle vyhodit do vzduchu, tak proč ne, že jo? No, beru. Ne, na co skákat.
Věříte mi, že mi po této hře vždycky bolí prsty? Moc dobře. Kušuj mě taky, ne. Měla bych najít léčivý lektra. Já se z toho zvencnu. A to nejsem venca. No, říkám, ta kamera kdyby šla trošičku... Jak tam mám skočit, jako... Banzai! Tak ne, no. Hiroshima! Kavas... No, ty... Ne, nevím prostě, jak to mám skočit. Mě už z toho bolí ruce. Nebo aspoň jedna ruka, lépe řečeno. Nebo spíš lépe řečeno, jenom jeden prostý ruky. Jak furt musím mačkat to space. Bože můj, proč jsem si vybrala takovou hru? Milimetr chybí. Tohle to bylo víc než milimetr. A se z toho se švihnu. What the fuck? Jo, nevadí, v pohodě. Oh. Já jsem klidná. Kde to jsem? No. Teď už jsem byla na druhé straně! Tohle to je živá noční můra, ani Freddy Krueger na to nemá. Ale to budu nadávat. Až budu nadávat, tak to vyhodím z okna a to CDčko rozlomím vejpůl a pošlu ho vydavateli nazpátek. S hezkým dopisem. Není mi moc dobře. Měla bych najít léčivý lektra. Kušuj. Stejně jak zase něco nabodne a budeme v háji. Můžeme to dělat znovu a znovu a znovu a znovu a znovu a znovu. Nedá se nějak ty bludičky, aby... Nemůžu mít nějaký teleport. Halo, jsem princezna, mám luk, šíp, neumím skákat. Já bych se chtěla aspoň dostat na druhou stranu. Na druhou stranu. Oh. Neumí skákat, ale můj vytáhnout meš v pádu. Já se zde čítala si ty ťukání mých klaves. No si nevšímejte, to je normální. Teď už jsem byla tak daleko, proč mi to hodil semka? Ty šumejde jeden. To je lepší. Moment. Kdy jsi padla? Jak je to lepší? Co je lepší? Začíná mě normálně brát amok z té hry. Fajn lidi, tady to skončím, ukončím a v dalším partu se možná dostanu dál. Zatím ahoj!